července zřejmě nikdo z organizátorů sportovní akce Grundybicycle Neplachovice nepočítal s tak obrovským zájmem, jak ze strany zaregistrovaných závodníků, tak jejich fanoušků. Nezaměnitelná příroda neplachovských grundů, okolí Vaňkova rybníka, počasí na objednávku i přesně vyplněné startovní listiny byly zárukou dobré organizace. Po úvodních a důležitých slovech pana Honzy Malého napětí opadlo a na trať se vydali mladší závodníci. Ti úplně nejmladší v duchu fair play i za podpory svých rodičů. Dneska jsme se sešli v Neplachovicích u Vaňkova rybníka, proto aby jsme zkusili uspořádat cyklistický závod, protože cyklistika je v tuhle chvíli velice populárně oblíbená. A my jako sbor dobrovolných hasičů jsme také cyklisti, většina z nás, a mysleli jsme si, že by to bylo fajn. Podle toho, jaká je účast ať už závodníků nebo diváků, to byl dobrý nápad. Doufám, že se bude dařit to udržet i do příštích let. A jsem rád, že jsme vytáhli tady na ten areál v Grundech spoustu místních, protože pro ty to bylo především. Nechtěli jsme z toho udělat profi závod pro profesionální cyklisty, ale především pro ty místní, a těch tady máme mnoho, za což děkuju. Dámy a pánové, vítejte historicky na prvním cyklistickém závodě, který se jmenuje Grundybike. Pro místní to je jasné, proč to jsou Grundy, kde tato oblast kolem Herličky se jmenují Grundy, vždycky se tomu tak říkalo. Možná, že nám někdo řekne, jak ten název vznikl, ale to já jsem nepátral. Co nás čeká? Za 4 hodiny proběhne první start dnešní odpoledne, a to budou ti nejmenší děti, na odrážedlech, kolech, koloběžkách, na čemkoliv. A pojedou tadyhle od rybníka, tady ten mírný kopeček a do té cílové branky. U těchto malých dětí jsou povoleni i do rodiče, takže pokud rodiče podpoří své dítě tím, že mu potlačí v kopečku nebo, já nevím, ukážou směr, tak není problém. Těch 15-10 se na start postaví děti ve věku 6, 7 a 8 let, to znamená věková kategorie 2009 až 2011, a budou to žáci a žákyně C. Ve 15.30 už to budou starší děti, 9, 10 a 11 let. Pojedou to první kategorie, to znamená ty cečkaři pojedou jedno kolo, ta kategorie starší už pojede dvě kola, to bude 15.30. No a žáky a žákyně Ačko pustíme na start v 16.00. Ti si objedou 3 okruhy a jsou to věkové kategorie 2003 až 2005, to znamená 12, 13 a 14 let. V 16.30 byl odstartován hlavní závod. Jeho délka činila 8 velkých kol a na jeho startu bylo možné zahlédnout spoustu známých místních tváří, což potěšilo obzvlášť pořadatele. Někomu se zdála trať a její délka jednoduchá, někomu o něco obtížnější. Jak se na vše dívali samotní účastníci před a po závodě, posuďte sami. No tak dobré, snad to vyjde dneska, nebudu mít defekt. Já si doufám, že to dojedu, ale je to super počasí, takže se pojede snad dobře. Ne, trému v žádném případě nemám, poněvadž já už jsem si to jednou zkusil, podívejte se. A je to výborná trať, doporučuju to všem. Trať je perfektní, máme ji najetou, kluci to perfektně připravili, organizace perfektní, takže teď už jenom, aby nohy jeli. A... Ať je první, ať můžeme slavit hlavně, ať je první. My furt jenom slavíme s tebou. Se mnou se jenom slaví. No výborně, protože to bude krásný a rychlý závod. A trať je jaká? Trať je oproti Hlasovi si hodně jednoduchá a taková pro širokou veřejnost přizpůsobená. Ježiš, jaká bude, kolej!
Máme i na kameru. Občerstvení během závodu bylo povoleno. Dobré. Super. Dobrý den. Kolik jsme si strávili? Ještě jedno. Myslel jsem si, že to bude jednoduché. A to. Ale bylo. Díky, přátelé, kamarádi. Výborná trať. Trošku jsem se zadýchal. Ale dostal jsem se až do cíle. Je to boží. Trať byla těžká, ale dalo se to jet rychle. Některé pasáže byly technické, ale dalo se to. Skvělá. No, bylo to hodně náročné. No. Má krvá krásná, Lucka ji miluje. Luci, řekni. Ona teď do Grund bude jezdit každý den. Jo. Jsi mi to počítal? Ne, výborný, můj první závoda. Umírám zraz. Jo, to je těžké. Výborná, ale těžká. Jo, dalo se to. Ale mohlo to být další trošku, ještě jsem měl síly, no. Já mám ještě na zadním kolem. Ale pan Kuber ten řekl, není hlavní zvítězit, hlavně, že jsme se zúčastnili. Aspoň mě to mám vždycky. No krásný, ale i drsný. Ne, super. Trochu nohy bolí, ale jinak dobrý. No, cítím se skvěle, když člověk vyhraje, tak je to super, jo, cítím se dobře, bylo to, trať byla super, bylo hodně lidí na trati, hodně fanoušků, takže se jelo perfektně a nohy šlapaly, tak start cíl, super. Zedřeně,
řezánka. Trať dobrá. Trať byla, jako jsme si udělali. Těžká, když v tempu, tak to stojí za to. Příští rok to pravidelným tréninkem dotrénujeme. Podpořit všechny přišla i paní starostka. Tak dnešní závod si myslím, že byl super, protože konečně se ukázalo, že nemusí pořád něco pořádat obec. Jsme rádi, že se tady našli dobrovolníci z řad hasičů a že tady takovou super akci uspořádali. Myslím si, že nakročili správným směrem a že pro příští roky mají teda vystaráno o to, aby pořádali i další takové akce. Samozřejmostí byl stánek s občerstvením a k chuti přišly zajisté rybí speciality pana Vaňka. Bývá zvykem, že žádná velká akce se neobejde bez sponzorů. Samozřejmě každá taková činnost potřebuje spoustu podpory a my jsme rádi, že jsme sehnali spoustu podporovatelů, partnerů a sponzorů, které si můžete prohlídnout na plachtě za mnou. Komu se podařilo v prvním ročníku Grundibike Neplachovice stoupnout na stupínek vítězů? Kategorie B, žáci a žákyně ve věku 9, 10 a 11 let. Třetí místo, Amálka Macolová. Druhé místo, Adélka Mošová. A vítězkou této kategorie se stala Nikola Voženílková. Třetí nejrychlejší kluk v této kategorii má jméno Jakub Dobřecký. O kus rychlejší byl jeho parťák z týmu Honza Rys. A zcela nejrychlejší s masivním náskokem byl Dominik Daněk. Vyhlašujeme kategorii C, dívky. A na třetím místě byla Ellen Kořistková. Druhé místo Kristýnka Lamichová. A vítězkou se stala Petra Rýsová. Třetí místo v chlapecké C-čkové kategorii je Dominik Richta. Druhé místo Lukáš Pětroň. A nejrychlejší hošík v této kategorii má jméno Mikuláš Serdel. A my půjdeme na Ačko, to znamená ty žáky nejstarší. A začneme od třetího místa. Třetí místo Anetka Holíková. Druhé místo Adélka Malá. A vítězkou se stala Vicky Serdelová. U těch Serdelů se daří. Ačkoví chlapci. Třetí místo Šimon Hloušek. Druhé místo Dominik Moša. A vítězem se stal Martin Voženílek. A my začneme těma juniorkama. Na třetím místě Patricie Haňská. Druhé místo Natálie Hajková. Nejrychlejší juniorkou je Veronika Kostřibová. Velký krásný výkon a jdeme na chlapy. Kdy na třetím místě je Filip Pětroň. Druhé místo Tomáš Kříž. A zvítězil v juniorech Tomáš Vítek. A jestli se nepletu, tak druhý v absolutním pořadí, to je výkon. A protože junioři si zaslouží něco rychlého, protože byli rychlí, dostanou rychlé špunty. Jdeme na seniorky. Třetí místo Dominika Krausová. Druhé místo Eliška Kubínová. A vítězkou se stala Hanička Herberová. Mezi muži to dopadlo takto. Třetí místo Jan Semančík. Druhé místo Tomáš Kuzník. A na stupně vítězů, na ten nejvyšší, se postaví František Macová. Kategorie elit. V ženách se přihlásily do elitní kategorie pouze dvě ženy. Takže na druhém místě je to Alexandra Lamichová. A vítězkou v elitní kategorii se stala Tereza Brožová. Už řeknu pouze tři jména. Třetí místo Daniel Šimek. Druhé místo Jan Ferda Verdich. Nejrychlejším, nejhbitějším, nejmrštnějším mužem neplachovského grundybajku se stal
elitní jezdec týmu Headbike Michal Mruzek. Třetí místo v rodinném týmu obsadil Ondřej a Jakub Čechovi. Druhé místo Alexandra a Kristýna Lamichovi. A vítězem se stává, kdo asi? Amálka a František Macelovi. Soutěž fungovala tak, že se sečetli umístění v každé kategorii, takže tím pádem takhle to vyšlo. Historicky první ročník cyklistického závodu klapnul se vším všudy na jedničku, a tak hlavním organizátorům sboru dobrovolných hasičů Neplachovice spadl kámen ze srdce. Spokojenost všech jí může být odměnou za čas a vynaloženou práci, které byly potřebné, aby zdárný začátek pokračoval do zdárného konce. A tak písničky za doprovodu kytary, které se večer rozléhaly kolem rybníka, patřily třeba právě jim. Z Neplachovic Lenka Gorčicová.